Takže čus lidi, já jsem Loprice a je tady to první video z Bed Wars. A dneska tu nejsem sám, ale je tu se mnou kámoš. A tady to první bude video na mém kanále. Hrajeme Bed Wars, Jo, na Quick Games. Na Island. Kdyby se někdo chtěl zahrát s náma, Stačí napsat dolů Skype a můžeme se dohodnout a můžeme se natočit. a později uděláme live stream, že? Až bude 20 odběrů. Ano. Tam to všechno čoří. To taky divné. Hej, Nadě. Nechaj mě to. Nechajte mi to. Jak je se čořím? Nebo já tam jdu za tebou, ať máme větší pravděpodobnost, že já to vyčoři, jo? Já ji tady bronzy čoru, já tady furt stojím, ne, já všichni. Tady mi někdo jo, to jsou ty. Je 50 bronzů. Jak se všichni nasrali, ne? Je tady, tu je postel, tak pokud tady bude nějaké faily, tak se mi v této tu mapu se ještě nehraje. Bohužel. Já za to nemůžu. Za to může mamka. Že jo? Mamka žadánku. Jo, mamka mi tady tu mapu nedovolila hrát, tak jako... Že? Nebudeme řešit. Nebudeme to rozebírat. Jejda, jo, tu jsou irony, jo. Když oni už mají meče, to já ještě nemám. No, nemám 3 irony. Dívej, já se tady tak pšiko. Vypadněte. Díky. Doufám, že přijmete trochu menší nadávání. Jestli to nebudete chtít, napište taky do komentu. Stačí jenom napsat. Nic víc nebudeme o tom rozbírat. A všechno je. Počkej, jaký borec už má ty? Lak? Oni mě za chvíli sejmou. O co, kámo? Oni ještě nemají luk, ne? Mají tu už střínu, protože to máš za irony. Za irony? Za 10 ironů máš luk. Se sílou jedničkou. A za 10 bronzů máš šíp. Bronzu? No. Bronzu. No. O to, bože, shit! Už zdechl ten creepu. Že mi uděláš full chaina, já tady dělám to. Neudělám ti full chaina. Já jsem jít taky. Buď hodnej. Nebudu. Budu zlej. Tak Možná, že možná někdy. možná někdy jindy. No. Hej ty vole, jaký kokos se odpojil? Ty jsi se spojil? Jaký kokos? A jak to víš? Protože já jsem tady. Teďka jdeš na bronzi. Ano. Vidím, že tomu také rozumíš. Já si koupím zatím tady ty. Koupím bodky. Já jdu točit. Hej, s ním jsem včera hrál s Far Cry. No taky. Jo, s ním jsme vlastně hráli. No však včera. No to byl ten, který nás furt zabíjel, víš ne? No jo, vím. Jeden dít. Druhý dít. Nechtěl bych. Lítu tady toho týpka. Ale bohužel jí musím zničit cestu. Je to za spravedlnost. Je to pomsta. Jsem se lekl, že tu skočí. Dělej, pojď na střed, já mám fakt málo hápek, ale mám pravděpodobnost na 4 goldíky. Počkej. Jo, jsou moje. Ne, proč mám takový lagy? Vypadni. Ne! Boha můj! Vypadni. Jako se pryč, když nemám bloky. Jo, se pryč. Jo. Yes! Teďka někdo tě trefil. No takhle by se dobře nastral, hej. Já budu mít za chvíli skoro full chaina.
Dívej, na, tu máš meč, na. Ten nejlepší hon. No tak to si nakaď. Nejlepší ti nedám. To můžeš předpokládat. Jo, já měl krumpáč, já jsem si tady mohl v pohodě rozbít cestičku. Ne, půjdeš tu. Jako v té reklamě. Ne. Nedělej reklamu. Já jdu na green, kolik je... Ježíš, tam jich je. Tak tam nejdu. Green, blue a yellow je nejvíc. Green. 4 ještě. Ježíš, typek, ty chceš umřít, co? To shit! Nevím, jestli jste viděli, ale... Hezký hacky, typek, knockback hack. Dělej. To jste museli vidět, jako... Toto, víme, že tady to bylo Killaura v pohodě. Typek, nemusí nám to tu ukazovat, ale viděli jsme to, jo? Viděli. Jestli nechceš, tak já dám klidně report, nahlasím tě, ale budu hodný, takže to neviděl. Tak ale teď mi naštval, teď mi málem zabil. Víš o tom. Zastavili se pod... Co? Hej, Danek, chceš chain helmu? Jo, jestli mi dáš, tak jo. Rád to přijmu. Hej, tady máš! Ty kokos. Však já tu jsem. Díky. Já bych řekl, že bych mohl jít zkusit na střed, co? Jo, Naše šípy. potřebuju 9 těch, jak se mu říká. Ironu. Ne. 9 goldů. No tak Nebo počkej, kolik stojí meč? Ten krump. Luk. Kolik stojí luk? Bez zedy toulec. 3. 3? No Ty tak mě bullshite vyvolí... tamhle. Ty bullshite. Jestli chceš, tak já tě tady v pohodě zabiju. Jo, to vůbec není v problém, kámo. Vy bullshitky. Hej, Danek? Jsem full chain. Vypadni. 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 Jo, tak ty chceš žít po mně, jo? Ty chceš žít... No, názorná ukázka. No, tady to mi stačí, když tady takhle prostě takové zákroky na mě. Ty jsi jakože zemřel? Skoro. Hej, podívej se potom na video, jo? Ti ho pošlu. Úplně uvidíš toho hackera na středu. Se pokakáš. No, nestřeli po mně. To mi ho taky udělej. Neudělám. Jo! Jsem tady někoho sestřelil, chudák. Až tam budu nabíhat, řekni mi, jo? Ty chceš jít asi taky dolů, co, kámo? Hej, chraň mě, jo? Chraň mě. Dobré. Ty vole. Kolik je? My jsme... Co jsme? Red. Nás je málo, hodně málo. Ty bullshitko, vypadni ode mě. Tu nemáš co dělat, víš o tom? Zakázané uvolnění. Počkej, on má malou srdíček bez, takže... Malou srdíček. No tak promiň, no. Že tady snažím. Ale to video není nudné a ty mě ještě tak budeš kritizovat. No tak to ne. To ne. No tak pojďte. Já jsem si dal snipa lukem. Shot. Ježíš, vy jste tak blbý, já tam můžu jít tak střelet. Názorná ukázka, hackera jsme viděli. Pro dnešek by to mohlo... Ale mohli bychom dělat lovci hackerů. Ty vole.
Hej, Danik, mám pavučiny nějaké na bedku. Jo. Ty jo, jsem potom musím podívat na záznam, protože mě zajímá, kolik se asi dal kilo. Ježíš, já nemám ani full chain a... Dám ti 3 goldy a ty mi uděláš jak kdyby full chaina. No, jsi borec. Dej mi Hej, to. Far Cry jsem taky včera hrál. No však s ním jsme včera hráli, ty vole. Aha, vlastně ty už to říkal. Mám jít zkusit zase na střed? A já tam jdu. Já mám 8 pavučin, které musíme zabednit. Tak pojďte, ne? Čau. Jo, huf. Kámo, díky. Díky. Shit. Tak, díky, ti potom pošlu video. Díky. Co to má za skin? Co to má za skin? No však jo. Nevím, kolik stojí, jo, 6. Dobrá. Amo, vypadni ho tamtuť. Tam to je ten hacker. Nechte ty goldy, mám tam ještě jednou vlítnout. Nebo na vás mám vyprdnout. Vy bullshitky. To jo, ten můj Leprice bude mít úplně z těch melounů sračku, víš. Jak to? Teda... Teda mě furt někdo píše nějaký... Chci nerušit. Zastavili jste aspoň už tu postel. Já jsem tam měl trošku pavučin. Jo. To jde zase, ale rychle mečem ničit, ale to je jedno. Aspoň nějaká obrana. Tady za 5 gólů máš strančku. Jo, 6. Tak. Mě to časem laguje, nevím proč. Je taky. Úplně takové hnusné. No, Prostě já tady se snažím něco dělat a mi to lagne, což je úplně hnus. Já se tady fakt něco snažím prostě třeba koupit a mi to tady prostě hodí takovej hnusný lag. To je úplně... Hnusný. Ano, nějak takhle. Dobré. Toto mi stačí. No ježiš, do prčic. Aha, jsem dostala asi nějaký rychlý regen, to se mi zdalo, já jsem měl míň hápek. Já si jdu koupit strančku. Jo, a ještě je tady úplně jedna dobrá věcička, což si tady vždycky kupuju. Úplně luxus, jen potřebuji ještě jídlo. To je zatím beze smrti za 15 minut. To natáčíme 15 minut, hej. Cože je to tu? Asi prd. Počkej, co mi chybí? Kaloty a boty. 5 a ty stojí 3. Jo. Za chvíli jsem taky full chain. Ale za chvíli. A to, že jsme 3, tak si vedeme dobře. Já tady dobře vidím bedku třeba. Toto nepotřebuju už. Jo, tady to jsem chtěl použít, někam položit. Což je tady to úplně mega věc, úplně megovní věcička. Úplně luxusní. Vypadni, už mi tady lezí na nervy. Takhle, to tady to bude stačit. Ještě tady dáme jednu. Tak, dobré. Dobré, já už to tu hlídám.
Potřebuji ještě ten nejlepší meč a mám všechno nejlepší. To já ti nazbírám goldy. Jo, já se tady zatím budu asi snipit. Ty vole. The fuck? The fuck? Jsem tady dal ty plejty, víš co, oni se zapálí. Jo. Já jsem se tady lagl. Dobré. Pojď ty bullshitko. Pojď, snajpit si. Snajpí. Vedle. Ne. A ta bullshitka má malo... Já jdu na ně rád, že mám straničku, jdeš se mnou. Budeš mít Chidoka? Oka? Já si jdu ještě pro meč. A ještě se jí nevypije, já si ještě musím... Já už ho vypiju. Jo, už Bohužel, dole. ale... Teď nadejde možná i moje smrt. Jeden dole. Druhý dole, že? Vůbec tady nemá... Au? Jsem chvíli jako sam od sebe, jo? Nej mě bejt! Teďka vidím low price, že? Jak všichni petaj, ne? Co to je? Jdem ráž. Já už tady dávám raše. Mně už došla jako stranička. Ne, nedošla. Tak proč dám tak na malou hejtu? A to nemám full chaina, jo? My tady jsme už jenom... Kde jsou ti bůčka? Čka? Spíš greení, ne? Blůčka? Kde jsou? Ještě dva chybí. Vlučka už jsou dole? Jo, jsou, ale ještě dva. Jo, to, že já je chci zabít všechny, úplně hrače. Víš co? Já jdu na yellow. Já jdu na blue. Jedno vlučko šlo tady k yellow. Tak ho zabij. Už je, tak tím pádem tam ten je poslední. Já si koupím další strančku. No, musíme jít na green teď. Blučko ještě jedno. A já mám strančku, tak abych to šel ještě možná... Jdeš se mnou? Já mám ještě na minutu stranč. Ty máš ještě na minutu, já potřebuju ještě jeden ten gold. Jako já ti ho klidně dám, ale víš, jako... Já potřebuju totiž tu strančku. Já už na ně jdu točit. Já taky. Celý Bedwars je můj. Jsem tady pán. Dobrý den, pánové. Jak se máme? Jo, co tady máme? O, jeden gold. Všechno. Já na ně jdu ráž. No tak mi pojď pomoct. Oni dobře tady dávají hity. Takové knockback. Nechte mě bejt. Dobré. Pozor, oni tě schodí. Neschodí. Už to vidím úplně, že? No, to je naše smrt, hochu. No, já jsem dole, já pěr dole. Shit. Nepovedené záběry, fail. Neboj. XP farma. Ale teď jsem si coinu asi vydělal hodně. Taky low price. Oh, shit, damn. Takový, já tady jenom chýlím, ne? Jak jenom ty, víš, kolik jsem si je tam zabil? Máš strančku? Ne. Chceš helpnout? Jo, chci. OK. Tam na ně vlítnu. Tak zdrhej, ty si vůl. Ať vypadněte. Můj kámoš, můj bratranec. Nenechám ho v tom. Ty bullshite, necháš mě bejt? Dělejte, kopejte. Dělej, kopej. Bullshite, vypadni od něho. My vám jenom zničíme. No, jako oni nám zničili posta? Ne. Nechte nás, jděte někdo kopat. Už oni ještě nekopou. Radši bych petal. Papocové. Chráním tě ze zadu. Ty vole, tam než půjde slyšet a úplně klikám. Ne, zabijte ho. Já nechci přijít o mou smrt. Dělej. Jo. GG. Já mám skoro full hapka.
Počkej, oni nám jdou na bedku! Do prdele, bučka blba! Neboj, já to vyhraju. Neboj. No, je po tak- nás. Tak kdyby si aspoň něco dělal. No, já se před tebou, hochu. No, teď už ne, nedošlo. Tak to posral, zabij ho. Zabij ho. Už dokopadne. To je green, jo, tak dokonce green, jo. Tak dobře, no, jakože já to ale Všichni hodně- jsme bez postele, ne? No, Koho nám chybí zabít? Jednoho blue. Hej, pomůžu mi nazbírat nějaký věci zpátky. hej, já mám 5 těch. Tu je Blučko! On je full chain, No. to nechlapečku, já si ho dal. Red won the game. Oh, GG. Pojď jdem zahazovat všechny věci. Pro takový cheaty, jasně. Takže No, vyhráli jsme a natočili jsme, můžu se podívat, ale natočili jsme natočili jsme 21 minut, což se dá na jedno Bed Wars. Já doufám, že se vám video líbilo. Já jsem ještě jeden cík. To dáme na druhý díl miniher. Ne, ještě jeden. No tak já to tam nechci dávat tak dlouhé, víš co. Jo, začneme další. Tak já bych řekl, že pro tady to video z Bed Warsu, anebo z tady té líbovolné minihry. A já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, můžete dát like, nemusíte, nemusíte. Můžete dislike, anebo like. Anebo subscribe. Já doufám, že se vám tady to video s mým bratrancem, s Guitar, nebo jak se jmenuje, Guitar 2. no, s tady tím prostě video líbilo, pokud ano, dejte palec navrch, to už říkám po třetí. No to je jedno, pokud se vám video to už říkám po čtvrtý asi. To je jedno. Pokud se vám video líbilo, tak můžete dát, jak jsme říkali, like, dislike, jinak subscribe, takže odběr. A já bych řekl, že pro tady ten díl by to bylo všechno. Nebo z tady té série miniher by to bylo všechno. A zatím